Ahoj přátelé a kamarádi. Přijde mi trochu smutné, že nemáte o svátcích nic lepšího na práci, než brouzat internetem a čekovat Facebook, ale na druhou stranu jsem rád, že jste narazili zrovna na tohleto video, kterým vám chci popřát všechno nejlepší na Vánoce a do nového roku. Ale formát je letos trošku speciální, protože jsem si pozval jednoho hosta, velmi zvláštního hosta, a prosím, přivítejte potleskem pana Filutu. Takže, pane Fluto, vítám vás tady a pojďme rovnou na to. Řekněte mi, co byste popřál všem divákům, jak by měli prožít Vánoce a co v tom novém roce? Pan Filuta říká, že jste letos byli velmi zlí a zlobiví a že si proto pod stromeček od krále bramborových lidí nezasloužíte žádný dárek. Pane Filuto, co teda v tom novém roce, jak by se měli lidé chovat, aby třeba za rok něco dostali? Pan Filuta říká, že nejde o to, jestli příští rok něco dostanete nebo ne, ale spíš o to, že pokud nebudete hodní, tak vás všechny usmaží zaživa svým vražedným pohledem. Já tedy musím říct, že s panem Filutou v tomhletom úplně nesouhlasím. Veselé Vánoce všem!